Panu Mariu, zívali, zívali. Panu Mariu, žadostnou, žadostnou, našu patronku, Moravskou, Moravskou. Našu patronku, Moravskou, Moravskou. Tak prosím vás, jdou mluvit na kameru. Pan starosta, nebo tady nějaký... Jedině starosta. Já jsem ho tam poznal z toho. Starosta tady, On je z nás nejlepší. Stačí, když zpíváme. Dobrý den, pane starosto, takže co to je za spolek tady toto? Můžete nám ho představit? Můžu, podívejte, já ho. To je klub blonďáků Otnice. Takže jak to vzniklo, co to je za klub? No to by vám řekli asi oni nejlíp, protože já usiluju o vstup do toho klubu. No. Blonďáků jsou, ale nechcou mě, že jsou mladé, že ještě nemám věk. Potom mě ukázat, že tam bude mluvit. Potom mě vede nějakého takového... Peklo, to je ředitelem tady. Já ne. Někdo musí mluvit. Co? Já nevím, jak jste zní. Jak vznikl ten klub, tento váš? My jsme na hřiště, na pivo, jako, tam to prodá pivo, no a teď nám tam tak nazvali. Hoď to těm blonďákům. My jsme se toho chytli. My jsme všichni blesniví, důchodci. Tak to bylo. Kolik je to roku? Kolik je to roku asi? Že kluci, jak dlouho nám říkal blonďáci? 3 roky. No to díl. Potom už jsme teda začali ani být trochu aktivnější. To znamená aktivnější co? Nejen v hospodě, ale... Ani v hospodě. V hospodě jsme se domluvili třeba, jo, tady ten pán má pre kluci. Děcka ne to, děcka nechodí ho hrkat. Pojďme hrkat. A ten pán... Takže fakt jste chodili? Chodili jsme hrkat. Navrhl jsem to, spírali se, ale pak šli. No, byli jste zrkaní potom i? no tak to ne. I s říkáním, to bylo i s říkáním. Tam se říkalo, říkání se říkalo, na Velké páté zase jiný říkání se říkalo, jo, tak to všechno bylo všechno. Pane starosto, jak jsou aktivní teda? Potvrďte to. Jsou aktivní, je na nich spolehnutí, doprovází mě na každém vyhodnocení a vždycky mě udělají takovou stafáž a pak fanfáru. No. Dneska to bylo také slyšet, že? Bylo slyšet, hned mě uvedli. No jak máte rádi pana starostu? Snaží se budovat? Jinýho bychom nechceli. Zatím Jinýho bychom nechceli. Náhrada jiná nevím, taky. Takže je vidět práce po obci. Díky jemu a zastupitelstvu, je to dobré. Já se vzdálím a můžete říct pravdu. Je to jednička. Udělá pro bezhodně. I když je taky náplava, jo, tak tady to říká, jo, ne, ale pro bezhodně. Tak děkuju chlapi, majte se.